Krásný dobrý den vám přeji při sledování reportáže z úvodního podniku domácího sprintrelijového šampionátu. Letošní autoklub Rally Sprint série má na programu celkem 5 podniků. Vítězové celého seriálu budou známí koncem října po vsetínské sprintrelí. Začínalo se ale na 25. Vančík Rally Sprintu Kopná. Tradiční soutěž, která se jede v okolí Slušovic a Kopné, přilákala velice početné startovní pole. Vzhledem k tomu, jaká VRCčka byla připravena soupeřit se speciály specifikace R5, je na snadě ptát se, zda se náhodou ve sprintech nevrací doba Vrcová. Diváci se měli i přes nepříliš přívětivé počasí opravdu na co těšit. Krom souboje o absolutní vítěze byly zajímavé bitvy v takzvaných dvoukolkách i v historicích, kteří na Kopné startovali svůj šampionát. K favoritům jsme museli počítat Martina Vlčka, který se stále seznamuje s vozem Hyundai i20 R5. Z počasí si věčně usměvavý pilot nedělal těžkou hlavu. Všechny testy, které jsme měli, tak probíhaly právě v těchto podmínkách, takže asi troufám říct, že nastavení budeme mít určitě dobré. Těšíme se na to a osobně mě to docela vyhovuje, toto počasí, takže já se toho nebojím. Co říkáte na tu neskutečnou konkurenci v podobě vozů VRC, poslední specifikace, která tady je? Já už tomu úplně přestávám v Česku rozumět, protože to je co závod, to 20 R5 do toho VRCčka, to prostě není, ne že nikde v Evropě, to není nikde na světě, to co my tady vidíme. Takže já si myslím, že oko diváka opět dostane své. Speciál stejné značky, ba i modelové řady na Kopnou přivezl Antonín Tlusťák. Jeho Hyundai i20 měl ale poněkud silnější specifikaci VRC. Určitě to bylo jakoby po roku vyjednávání, protože tady to auto mají hodně obsazené, nechci to moc půjčovat, spůjčuji spíš tu první verzi, tu třídveřovou, co jsem měl v loni, a tím, že v loni to dopadlo skvěle, ten závěr byl fantastický, tak víceméně už v loni jsem jim řekl, pokud to termínově půjde a já to budu zvládat, že bych tady s tím autem chtěl startovat, tak mi to přislíbili, a když jsem se dozvěděl termín Kopné a chudák Ivoš kvůli tomu musel posunout do týden svatbu, tak jsem řekl, jinčí varianta nebo možnost, než tady s tím autem startovat, nebyla, bylo jasné, že vlastně tady to auto sem dovezeme. Při přehlídce favoritů jsme nemohli zapomenout ani na Miroslava Jakeše. Ten si přijel hlavně dobře zatrénovat na rally Šumava, která je v kalendáři 2 týdny po sprintu na Kopné. Tak počasí nám hraje do karet, jestli patříme mezi favority, nevím, tady je spousta domácích, my jsme sice taky domácí, na druhou stranu ty tratě se tady jdou pořád dokola, takže všichni pojedou rychle. No. Uvidíme, jak nám to bude, ale samozřejmě chceme být vepředu. A Valašská rally asi nebyla ideálním testem tady na Kopnou. No tak hlavně my máme Kopnou test na Šumavu, takže sprinty nemáme v plánu, ale Valaška pro nás nedopadla moc dobře už z toho úvodu a celkově ten výsledek nebyl dobrý, takže tady si jdeme spravit chuť. Vítězství na Kopné sbíral v posledních letech Tomáš Kostka. Patřil k favoritům v jakémkoliv autě, ale on si připravil lahůdku v podobě Fordu Fiesta VRC. Musím poděkovat mému bývalému spolujezdci, dlouholetému Mirku Houšťovi. Vzešlo to z naší společné hlavy, že se svezeme jako rozlučkový závod pro něj něčím pořádným a díky jeho konexím v mém sportu jsme dokázali hodně narychlo to auto sehnat, takže hlavně díky němu. Auto z mistrovství světa a jezdec, který tady pravidelně vyhrává, co z toho plyne? Letos budu asi trošku opatrnější, protože to auto stojí fakt hodně peněz a každá ta aeroflapka, ty věci jsou hodně drahé, takže budu se držet při zemi, učit se a hlavně si to užít. Tomáš Kostka, navigovaný Ladislavem Kučerou, ukazoval, že se Fordu Fiesta VRC nebojí a už v shakedownu zajel nejrychlejší čas, když druhému v pořadí nadělil 6 desetin sekundy. Ještě v průběhu první rychlostní zkoušky bylo jasné, že Tomáš Kostka nenaváže na vítězství z předchozích dvou ročníků Kopné. Přišel defekt a s ním i odstoupení po první RZ-tě. Hned 2 kilometry po startu jsem cítil špatné chování auta vlevo v zadku. Myslel jsem si, že mám napřed povolené rameno nebo něco, ale rozpadl se mě ráfek. No, tam můžete se podívat na 2 kusy a stává se. Je to taková závada, se kterou se nedá dál pokračovat, anebo ten důvod k odstoupení je časová ztráta, kterou byste nabrali? Ne, tak hlavní důvod toho byl, abych se v tom autě svezl, protože opravdu to je drahá záležitost a pokračovat s neúplně funkční věcí, protože to tam otrhá samozřejmě spoustu věcí, ten defekt, tak nemělo žádný význam, budu se snažit spíš se svést někde jinde. Miroslav Jakeš si společně s Petrem Machou přijeli spravit chuť pro poně nevyhrařené valašské rally, v níž dojeli vinou defektu na 14. místě. Prioritou posádky jsou starty ve velkém mistráku, ale na Kopné se přijeli pořádně rozhýbat na začátku sezóny. Loni tu startovali se starší Fabii S2000, letos už měli speciál Škoda Fabia R5. 50.
levá jedna, doprava jedna, dlouhá na horizont. Po první sekci se Miroslav Jakeš držel na prvním místě navzdory pětisekundové penalizaci za kontakt s retardérem. Druhou příčku si držela dvojice Antonín Tlusťák, Ivo Vybíral. Tlusťák si zvykal na Hyundai VRC velice rychle a ani výkony jeho spolujezdce nebyly ovlivněny svatebním veselím, kterým prošel týden před tímto závodem. Po první RZ-tě byla tato dvojice ve vedení, ale čtvrtým časem na zádveřické zkoušce se propadla na třetí místo a na stříbrnou příčku se musela vracet. 50. Levá dva, váže pravou 5. Antonín Tlusťák ztrácel po čtyřech RZ-tách na Miroslava Jakeše 5,5 sekundy. První start s vozem specifikace R5 si na kopné prodělal 19-letý Erik Zeiss. Jeho prioritou jsou letos sice starty v mistrovství Evropy s Fordem Fiesta R2, ale na kopné se nestratil ani za volantem Fordu Fiesta R5. Na horkém sedadle vedle něj seděla Jindřiška Žáková, kterou pomyslně vyměnil s Martinem Vlčkem za Ondřeje Krajču. Zmiňovaný Martin Vlček jel druhý závod s vozem Hyundai i20 R5 i s novým spolujezdcem Ondřejem Krajčou. V posledních dvou letech byl na kopné třetí a tak musel trochu zabrat, aby se dostal na kýženou medailovou pozici. V prvních čtyřech RZ-tách zajel dvakrát třetí a dvakrát pátý čas. Dvě čtvrtá a dvě pátá místa stačila dvojici Jaromír Tarabus Daniel Trunkát na průběžné páté místo po úvodních čtyřech RZ-tách. Prostá 20, pravá 8, odboč, dež. Dolevé 3, přes, tyč, 20, pravá 5 minus, tyč, středem koleji, bacha tady, 5 minus, středem koleji. Jaromír Tarabus ztrácel 4 sekundy na Martina Vlčka. Martin Březík startoval loni na kopné ještě s produkčním Mitsubishi. V průběhu loňského roku se docela dobře zabydlel mezi elitou pilotů vozů specifikace R5. Společně s Markem Omelkou se Martin Březík držel ve Škodě Fabii R5 na šestém místě. První start na území České republiky si na své konto připsala polská posádka Mikolaj Marčik, Šimon Gospodarčik. Úřadující vicemistři Polska byli v polovině soutěže na sedmém místě se ztrátou necelých 6 sekund na Martina Březíka. Roman Odložilík s Martinem Turečkem vyrazili na kopné obhajovat pozici nejrychlejší posádky sprintrelivého seriálu z loňského roku. Zpočátku ale zůstávali trochu vzadu. 70. Pravá 2 minus 80, brzda levá 10, třikrát tyč. Roman Odložilík se tak trochu trápil s počasím a podmínkami na trati. Občas se jeho auto zatočilo v hodinách a výsledkem bylo průběžné 8. místo. No, jedeme v klidu prostě, snažíme se, co to dá, ale úplně bez chyby. Brzdíme trošku dřív na té vodě, ať si nevyrobíme nějaké nepříjemné momenty. Jede se rychle samozřejmě, jako kopne vždycky, ale není to za hranou. Ta vaše startovní pozice je přece jenom o trošku horší, než co mají ty špičkový VRCčka. Je to trochu poznat? Nevím, těžko říct, když nejedu fakt mezi něma, ale teď se jede třetí průjezd. Já si myslím, že už to bude pro všechny stejné, už ty druhé průjezdy byly, takže uvidíme. Počasí dneska není žádná legrace, když by bylo sucho, myslíte si, že by tam ten souboj mohl být stejný, jako je dneska? Myslím si, že ne. Na suchu ty VRCčka musí jet rychleji a Tonda by určitě byl před náma. Tím, že zapršelo a neměl jsem s tím autem ani kilometr najetý na vodě, tak jsem z toho měl hrozný respekt a strach a to auto funguje neuvěřitelně. Moji inženýři plus italsky udělali perfektní práci, nastavili to auto setupově výborně, jede se s tím krásně, já si to užívám. Samozřejmě Mira Jakeš ten letí, jede Hankoky, to byla asi na vodu lepší volba pneumatik, to už ukázal na Barumce. A on tady to zná, má obrovskou motivaci vyhrát, což mu samozřejmě přeju, takže ten mi dává po dvou vteřinkách po vteřince, ale já jsem spokojen, užívám si to a je to perfektní. Za mě super, sám jako jsem tím úplně překvapený, nechápu, jak to, že tak dokážeme jet, když jedeme poprvé a vlastně úplně poprvé v životě na vodě s tou R5-kou, ale strašně si to užíváme a jedeme vyloženě jenom, aby jsme si to užili a nezávodíme, takže i možná tím to je. V této sezóně vy se budete víc věnovat závodní s dvoukolkou v mistrovství Evropy. Má ten start s R5 nějaký další přínos pro vás?
Přínos je to určitě psychický před maturitou. Je to jako dárek od Jarka Orsáka, od rodičů a od celého týmu, že se v tom můžu svést doma vlastně na Kopné, takže přínosem je vyloženě jenom si upřesnit jakoby, jak bych jel v RPce a užít si RPku před maturitou. Pojďme si zrekapitulovat, jak vypadalo pořadí historiků na jejich prvním letošním klání. Třetí dojeli Vratislav Hübner s Jiřím Jonáškem. Jeli s Peugeotem 205 GTI. Před čtvrtými Jirátky juniorem a seniorem měli náskok 14 sekund. Druhá příčka připadla vozu Lada VFTS. V ní seděla posádka Martin Černý a Jaroslav Krajča. Na třetího v pořadí měli více než minutový náskok, takže v závěru soutěže mohli jet v klidu. Ani defekt na šesté rychlostní zkoušce, na níž dojeli v historicích desátí, je příliš nezbrzdil. O 20 sekund vyhráli tuto soutěž Stefan Sellier s Veronikou Teplou. Jejich Opel Kadett GSI byl nejrychlejší na dvou ze sedmi rychlostních zkoušek. V tomto ohledu byli úspěšnější už jen Vlastimil Neumann, který vyhrál úvodní tři RZ-ty. Vedl po nich, ale posléze musel odstoupit pro poruchu posilovače řízení. Rychlostní zkoušky byly fantastické. Velmi dobrý závod tady v Česku. Jsem velice šťastný. Mám velmi dobré auto. Měl jsem nové gumy Kumho. Měli velmi dobrý grip. Všechno super. Rally Sprint série je platformou, která byla původně určena pro boje posádek v takzvaných dvoukolkách. V její klasifikaci na třetím místě na Kopné dojeli Josef Hartmann s Karlem Voltnerem v Peugeotu 208 R2. Lukáš Nekvapil loni útočil na konečnou medailovou pozici mezi sprintrallyovými dvoukolkami, ale nakonec skončil těsně pod stupni vítězů. Do letošní Kopné vyjel s novou spolujezdkyní. Romana Kostelníka na sedadle spolujezdce vystřídala Petra Němcová. Tato posádka zajížděla stabilními výkony stále časy na pomezí druhého a třetího místa a v cíli z toho bylo stříbro. Trůn po loňském králi Petru Semerádovi, který jezdil s Jiřím Hlávkou, láká hodně mladého Adama Březíka. Do Peugeotu 208 R2 usedl se Zdeňkem Bělákem juniorem a můžeme říct, že celou soutěží procházel velice suverénně. Šest vyhraných rychlostních zkoušek a jedno druhé místo hovoří za vše. Páže levou 2 přes horizont 4, kat, 50 přes horizont popravu, retarder zleva. V cíli měl Adam Březík náskok 1 minuty a 5 sekund na Lukáše Nekvapila. No právě jeli jsme celou dobu úplně volně, snažili jsme se to hlavně užívat. Nějak jsme netlačili, kdyby jsme asi chtěli zatlačit, tak to ještě půjde, ale takhle to bylo fakt jako volné a užívání krásné soboty. Sice počasí moc nepřálo, ale co k tomu. Pojďme nyní, ale už na konečné pořadí na té absolutní špičce. Shrneme si umístění nejlepších 10 posádek. Nejrychlejší desítku uzavírali Patrik Rüber s Jaromírem Švecem. Jeli v jedné z pěti R5-kových fábí v nejrychlejší desítce. Vůz stejné značky i specifikace vodili na Kopné Poláci Mikolaj Marčík a Šimon Gospodarčík. Jejich první start na našem území dopadl celkem dobře a je tak otázkou, zda tato posádka ozdobí startovní listiny i v dalších závodech. Od Jaroslava a Erika Melichárkových se nejen vzhledem ke kvalitě posádky, ale i ve vztahu k jejich Fordu Fiesta WRC čekalo trochu více než 8. místo. Na vině byla dopolední nevhodná volba pneumatik. Jako test na další závody si ale Jaroslav Melichárek Kopnou pochvaloval. Loni nejrychlejší jezdec sprint rally série Roman Odložilých dojel na Kopné na 7. místě. Společně s Martinem Turečkem jeli v tradičně zabarvené Škodě Fabii R5, v níž se pomalu ale jistě zabydlují po letech strávených ve Fordu Fiesta R5. Odložilík svou Fabii hlavně testoval a věří, že získané poznatky se zúročí v dalších závodech. Radost rodiny Březíků po vítězství syna Adama ve dvoukolkách dokonal Martin Březík 6. místem absolutního pořadí. Martin Březík, jedoucí s Markem Omelkou, zkoušel chvíli brzdit i levou nohou, ale na kluském povrchu se raději vrátil k brždění pravačkou a tento návrat se ukázal jako správný tah. Přes pěkné 6. místo vidí Martin Březík ve svém výkonu ještě jisté rezervy. O pouhou 1,7 sekundy se do nejlepší pětky před Martina Březíka natlačil Jaromír Tarabus, navigovaný Danielem Trunkátem. Brzda 50 levé 3, do pravé 6, dopsaný bordel, řeš 70, pravá 3 plus dlouhá. 50. Jaromír Tarabus nebyl se svým umístěním příliš spokojený. Zmiňované 5. místo bylo dáno trápením s deštěm a kluskými silnicemi.
Hodně namotivovaný Antonín Tlusťák, jedoucí ve skvěle připraveném vozu Hyundai i20 WRC, byl v čele po první rychlostní zkoušce. Pak se pohyboval na zbývajících medailových pozicích, až se nakonec propadl na poslední RZ těsně pod stupně vítězů. K ním mu chyběly 2,5 sekundy. Váže pravou 4, do levé 2, 50 přes mírný horizont, brzda levá 5, mírně lízat přes horizont. Antonín Tlusťák v poslední době nestartuje příliš často a tak byl spokojený i se 4. místem. Určitě spokojenost, já jsem to už teď říkal. Letos jsme jeli na vodě s tímto autem stejné čase, jak v loni s podobným VRCčkem za sucha. Celkově se to strašně zrychluje, nedokážu si představit vůbec, kam to půjde, protože Mira Jakeš-Mosel je a Mary Erik hroznou hranicu. Martinovi to vyšlo v loni, jsem ho na konci porazil já, letos mi to vrátil. Má strašně moc letos natestované, jezdil v tom autě, seděl vlastně měsíc v kuse. My jsme bohužel na té vodě nejezdili a ty v závěru to bylo znát. Čím víc byl vytáhného bordelu, tak bylo poznat, že samozřejmě člověk nemá ty zkušenosti a nechtěl si mít úplně do extrémního rizika, ale říkám, v loni jsme jeli na suchu stejné časy, letos na vodě nechápu, nebo vůbec kam se ten motorsport posouvá, jak se zrychluje. Nové auto a nový spolujezdec pro Martina Vlčka a s ním i návrat starých pořádků. Stejně jako v předchozích dvou ročnících této soutěže si Martin Vlček připsal 3. příčku. S Ondřejem Krajčou si už zvykají na Hyundai i20 R5 a Kotná tak nebyla pouze bojem o sprint rallyové body, ale i testem před blížící se rally Šumava. Na Kopné se Martin Vlček pěkně nadřel. Opravdu byly situace, kdy to auto už nad chvílem a bylo i bez kontroly a prostě ta vůle držet ten plyn je vždycky silnější než strach, mám ten pocit. Takže ty situace, kdy auto se řídilo a bylo, řekněme, v krizi a zjistil jsem, že jsem přesto všechno neubral plyn. Nevím, kde se to ve mně bere, ale bylo to opravdu těžké. S bývalou Vlčkovou spolujezdkyní Jindřiškou Žákovou naskočil do soutěže a hned mezi ty nejrychlejší Erik Zeiss. Mladý závodník si startem pro něj s netypickou Fiestou R5 vyčistil hlavu v době konání maturitních zkoušek. 2. místo je pro 19-letého pilota nad očekávání skvělým výsledkem. Je to absolutní spokojenost. Poprvé jsem se mohl svést v R5C doma. Bylo to teda na vodě, takže to bylo šílený, ale strašně jsme si to užili. Ty podmínky, které jmenujete, nebyly vůbec jednoduchý pro tu premiéru, ale přesto jste to ustáli. Nebyly, chtělo to koule a respekt. Myslím si, že jsme ukázali oboje a bylo to fakt absolutně úžasné. Přišel, viděl, zvítězil. Tak by se dal charakterizovat výkon Miroslava Jakeše. Společně s Petrem Machou měli před 2. v pořadí Zeissem a Žákovou náskok téměř 11 sekund. Vyhráli 5 ze 7 rychlostních zkoušek, 2x byli druzí. Škoda, že Tomáš Kostka skončil předčasně. Mohla tu být tvrdší bitva. 32, levá 5 plus přes horizont, doprava 5 a 81 nahoru. Miroslav Jakeš si spravil chuť po nepříliš vydařené Valašce, kde ho defekty odsunuli z dobrých příček. Pro nás super závod. Počasí vyšlo sice nám na auto, ale my jsme chtěli jít na suchu a nastavit si auto na Šumavu na sucho. Takže z tohohle pohledu pro nás Kopná byla zbytečná, ale co se týče toho výsledku, tak jsme spokojeni samozřejmě. Budete pokračovat samozřejmě ve velkém šampionátu na Šumavě. Je to dobrá motivace, to vítězství tady? Tak určitě je to lepší než po Valašce samozřejmě, ale na velkém mistráku se jde ještě trošku rychleji, je tam jiná konkurence, takže uvidíme. No. Když by na Šumavě pršelo, tak si myslím, že bychom mohli být hodně vysoko. Pokud bude sucho, tak bude muset ještě zapracovat na nastavení. Uvidíme na Šumavě. Takový byl tedy úvodní podnik Autoclub Rally Sprint série. Pokračování nás čeká na přelomu května a června ve Vyškově. V závěru příštího týdne tu ale bude populární Rally Šumava Klatovy. Takže Rally Sport dlouho zahálet nebude. ...2019, tohle stojí za to, ještě je to kocáčka, Míra Jakeš, Petr Machů, Škoda...